Thank you.
zastávka Ústřední hřbitov. Poslední zastávka v tarifní zóně 101. Příští zastávka Hluboká. Pozor, zastávka Lehová v zóně 100. Co? Tady jsem se malý a to jsem se jich ptal, Jako myšlenka byla, že prostě každý negativní může být špatný, pojedeš na balkon, prostě musíme to vrátit. Ano, nepohoda, přesně, nepohoda, tak přesně, ano, ano. Čo sa mi nezmaň, nejaké? Haló? Dobře, ale jsem v Šarině, takže ti zavolám doma. A protože tačka mi dostat zvolila, když jsem už hodně dostal na lepšího herce, který je takový, trvá, že se spolu, že vždycky to zvedne. Čeká pan se, komu to hodíme, ahoj. Zastávka Hluboká, tarifní zóna 100. Dneska mám moje banky. Příští zastávka Thank you.
Zastávka nemocnice milosrdných bratří. Ještě jednou. Ještě jednou. Poslední. Neháru jedinci. Celý víkend byl tak, jako plány jsem to určitě, možná i mě, ale vidíme to vlastně Thank you.
Thank you.